Já mám pocit, že portál je 2.12. Jako by samotný portál 2 je 2.12, on to dá 2.13 už, jo. A je furt na tom tak dobře. No tak ty píčo. Dobrý týpek, no. Celkom zajebal. Hmm. 2.11. Jo. No. Skoro. Tak portál 1 byl v Orange Boxu a ten byl 2.7, myslím. No, ty máš 3 roky starý PB na portálu a já mám učit na speedrunkom rok. Já jsem strašně nový speedrunner, ty vero. Jestli to vezmu, ty jo, potaz třeba tak tebe nebo Korkyho, nebo já nevím, Evila. Já jsem strašně starý speedrunner, nebo já jsem strašně mladý speedrunner proti vám, ty vero. Tady proto nečpust. No, i když tohle by mohlo být. Nice. Moje úplně první PB, co snad když jsem udělal, tak bylo refunct. A to ani nevím, kolik bylo, myslím 3.20 nebo něco takového. Šílenýho. A jsem nejdřív Franova refund, no. A tady je vlastně backup, já jsem kretén. No nic. Ach jo. Ale u mě největší komedie je fakt podívat se na to, na moje jakoby statské spritum, co mám na Starry Ball Majanku. Prostě já mám 1213 pokusů na hře, na který mám 80 hodin, na 90 teď. Nice, gold split. Jsem se zakecel, ani jsem nevnímal to, že vlastně mám dobrou sanctuary. Lul. Počkáte, já jsem podělal konec, to znamená, že to mohlo... Tyva, to mohlo být tak, to mohlo být 5 flat. Tak jo. Lego Harry Potter. Jak se na to moje go... Oh, ty jo, 25 pade. Samotest, to je docela dobrý. Tak, ples RNG, let's go, jdeme první pokus.
to jde, rastni. 6 hodin casual. Oh. Ach jo. Nevadí. Nevím, co se děje fůze, že jsi sklapnul. Jsi konečně, jsi mě konečně poslechl a začal zdržet hubu, jo. Trénuješ, jo? Nice. Tak jo, teď. Hej, easy. Čau. Nebudu kecat, tohle je hodně dobrý run teď. Teď mě nevěje bouka zems. Nice. OK. Nic moc teda. To asi nevíde. Jo! Ty kros! Tohle bylo close. Dej mi ten checkpoint. Skizí trochu pozdě. Já už jsem nervoval docela v prdě. Jeď. No tak. Čau. Můžeš se už zavřít? Díky. Okay. Fuck. A k nic. Chci ukázat kvalitní hru. Hmm.
Pohoda, pohoda. Asi tak jako. Plus, plus, plus. Ne. Hey, let's play again. Fuck you, Mary. Paráda. To jsem nechtěl, aby se stalo. I když počkej, to není vůbec špatný. Na! To si děláš. Nice. To jsem ani nevěděl, že tady to místo tam je. Dobrý. Ten asi nestěm. Ten nestěm. Takže tady. Píče, začínám být nervózní. Tohle jsem vyjebal. Musím jít pro ten, pro old strat na tohle ten skip. Dobrý. Uf.
Mhm, výborně. Já tady nepojedu tu novou stret, tak si tady ačku stojí od toho krystalu, protože to je, nemám to natrénovaný. A tohle to je fakt dobrý run. Povídáš si pro sebe, jo? To prčic! Proč jsem najednou prostě pustil tu krabici? Do háje, jsem přistál blbě, nevadí. Plus. Nevím, kolik tohle to bude, jestli to... Já si nepamatuju, jak je dlouhá tahle ta scéna. Mně se rozbuší srdce a začnou se mi potit ruce. Absolutně spocení ruce teď. A ještě jako docela dost slušně jako dechám víc na hlas. Pohoda. Anyone can find Fred. It's you. You meet him. When you meet him, tell him to come and see me. Okay? I promised. Thank you. I'm glad I met you. And it won't be the same without you around. Goodbye, friend. Můžeš si už vykecat? Díky. Ta ruka je vždycky tak strašně vtipná. Ach jo. Ej, to bude gold? To bude gold? Možná. Jo, je to gold. Výborný začátek. What? Dobrý. Dobrý, tady jsem nezasek, jsem se tam moc dlouho. Hop. Přistaň. Nice. Mm.
Dobrý. Nevadí. Fuck my life. Výborně, to se posralo. Ne. Tady na tomto místě byl vysraný world record. Já pro tu strat nejdu. I když tady jako... Ne pro tu strat, ale tady on... Nerefillnul si grapples. On nám grapnul zeď. Počkej, teď nemůžu. Co se děje? Ne. Zašila si ty lidi, že tady to pak spíš do rána. Ale co potřebuješ? Jenom zeptat. Dá se to hned ta písnička uložit na mobil, aby já měl jako bezranění? No to tu musel najít na internetu nějak jinak než na Facebooku. Z Facebooku to neříkáš. A dá se ji někam jakoby uložit? Můžeš si ji jakoby... No, už jsem dala skopírovat odkaz, ale nevím, kam si mi to uložil. Do paměti, jako do skopírovaných věcí. Co je? Nic. Boys, nebudu vám kecat, tohle to je sub 30. Tohle je sub 30. Teda mělo by to být, jestli si nepletu špatně čísla, mělo by to být sub 30. Pojď mi! Vykecej se, demente. Teď už není co jinxnout, teď už můžu ztratit maximálně sekundy, ale tohle to je sub 30.
Výborný. Dělej, vyšli mě už do píči. Teď mě může vyjebat ještě loading screen. Jestli mě vyjebe loading, tak to má budu nasraný. Dobře, tak možná to není úplně 100% jistý. Já jsem myslel teda, že jsem tam se jednou jistě své, já nemůžu počítat správně tu cutscénu. Goddammit. Kéž mi to šlo! Pojď mi! Shit. Kousek. Je to tam. Skipnul jsem 30. Moment.